Tak my jsme první třetinu do 18. minuty odehráli zhruba tak, jak jsme si představovali, pak jsme začali nesmyslně faulovat, dali jsme domácím rozjedlový úsek přesilovek a v tom se ten zápas rozhodl, pak už to byla jednoznačná záležitost a dostat 7 gólů ve oslabení je šílený a já doufám, že pro některý naše mladí hráče, kteří si myslí, že už by měli nakukovat do extraligy, to bude dost velký poučení o tom, jak ještě třeba pracovat pro to, aby vůbec o té extralize mohli přemýšlet. Tak spolu jsem s Vencou. Já bych ani to nerozdělil, ten zápas na první třetinu a zbylý dvě. My jsme hráli to, co jsme chtěli v první třetině, bohužel nám tam nespadl gól a samozřejmě i Most skladl jako větší odpor. Já jsem si to byl o tom gólu. Paradoxně, my až po inkasovaný v rodní brance jsme se trošku uklidnili. Hrozně důležitý moment pro nás bylo, že jsme do druhé třetiny šli do vedení, že jsme dali dva rychlé góly a v té třetí třetině jsme měli výbornou desetiminutovku, kde jsme to prostě rozhodli a potom souhlasím s Vencou, že se ten zápas dohrával. Měl přecestovat Tomáš Kabenle v úterý. Těšíte se? Těšíme se, no. Je to zpráva, kterou můžu potvrdit a samozřejmě jsme rádi za to, že vedení nám takhle kvalitního hráče přivedlo.